Petře, Tikitaka v téhle sezóně bude bez zbrojovky, jo? To doufám, že s tím počítáš, ale přece jenom se zeptám takhle na úvod. Je tam nový majitel, investiční skupina Portiva, prý má hodně peněz, mají dobrý vize, jo? Noví majitelé chtějí navýšit rozpočet klubu ze 100 na 200 milionů a v horizontu 5 let hrát skupinu o titul. To je ale ta se hraje v první lize teda. To je zbytečný rejpání od tebe, ale dobře, chápu, že tenhle rok pro mě bude složitější, když náhodou v té druhé lize prohrajeme. Každopádně majitel se rozhodl uvolnit prostě místo někomu jinému. Vím, že se to teďka jedná, takže myslím, že dokonce dneska by se to nějak mělo ve větším oznámit. No a tak proto je to, co jsem já třeba i tvrdil, že možná to, že spadneme do druhé ligy, se může stát nebo otočit v to dobrý a uvidíme. Takže náš majitel prostě část procent asi pravděpodobně prodává, nebo klub se prostě prodá, bude nový majitel a pokud se navýší rozpočet, tak samozřejmě pak to tak většinou bývá. Dobrý klub potřebuje dobrý finance, takže já věřím, že nám to pomůže. Já jsem slyšel, že prej, když se Brno dozvěděl, že jdeš v pondělí do Tyky, tak a že si prej přeložili právě zápas z neděle na pondělí, protože většinou jsi šel do Tyky, tak Brno prohrálo. Tak jestli je to pravda, nebo to není pravda? Mám jít domů? Ne, není, s kým to hrajete, s Vlašími? Není to pravda, je to proto, že Česká televize si vybírá. Můžu tady říct Česká televize? Můžeš tady říct Česká, nevím, proč bys nemohl. Já nevím, proto... Já jsem taky pracoval v České televizi, dobře. Já můžu to říct. A Česká televize si vybírá prostě ty top manšafty, který chcou dávat. Tak to je jasný, Tak mě to dává logiku, že prostě lidi v pondělí, rozumíš, přijde z hokny, z práce, v pondělí na sraní, tak si v klidu zapnou zbrojovku, video 3-0 a mají klid. Já se dneska budu dívat. Já to říkám, já se budu dívat. Děkuju. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.